Víte, proč všichni milují pizzu? Protože v sobě spojuje všechno, co máme rádi. A přesně takhle funguje i hra Kingdom Hearts 3. Potkávají se v ní totiž anime postavy z fantasy her spolu s hrdiny našich milovaných Disneyovek. Jako je Myšák Mickey, Buzz Raketák nebo Anna s Elzou. Jo, tvůrci sem nahustili desítky našich oblíbenců. S nimiž se seznámíte během dobrodružné pouti za záchranou světa. Tu podniknete spolu se sympaťákem Sorou a jeho kámoši Goofym a kačerem Donaldem. Nenechte se zmást delším úvodem. Během na první pohled nenápadné partie šachů si připomenete příběh z minulých dílů a představí se i nové nebezpečí, jemuž Sora musí čelit. Poté už se vydáte napříč disneyovskými světy. V nich se dostanete třeba za Herkulem na Olymp nebo se ocitnete v rozbouřených pirátských vodách. Exploze barev a úchvatné pohádkové kulisy ale dobré hry nedělají. A proto přináší Kingdom Hearts 3 i propracovaný soubojový systém. Ten se odehrává v reálném čase a můžete ho vést buď klasicky, tedy bojem na blízko, nebo si vypomoct magií. Na obrazovce vám po celou dobu svítí akční ukazatel, který když se nabije, spustí speciální útok nebo kouzlo. Navíc je s ním možné přivolat kámoše z řad dalších známých postav a tím odvrátit nepřátelskou přesilu. Sora také zvládne rychle přeměňovat své zbraně. Z dvojitých pistolí se v mžiku stane husťácký kanón nebo dokonce jojo. A přesně to chcete. Desítky hrdinů a hrdinek z různých prostředí by ale byla škoda využít jen v soubojových akcích. A proto tvoří značnou část herní doby i minihry. Pozor, nejde o obvyklé jednohubky, tady je záběr daleko širší. Vyzkoušíte si například ovládat obřího robota z příběhu hraček, pochopíte, jak moc je těžké kormidlovat loď s piráty z Karibiku, nebo si třeba uvaříte pěkné dobroty s myšákem Remym z Ratatouille. K dokonalosti už chybí jen jedno. Skvělý příběh. A i ten v Kingdom Hearts najdete. Během vaší dobrodružné jízdy se připravte na pořádný doják o síle přátelství a jedinečnosti každého z nás.